Takže to bude ten Locrián. Takže zdravím příznivce solový kytary, kytaristy. Takže teď vám dělám celou sérii o dusech. Jsou to církevní staré stupnice, které vychází z ruské stupnice, teda durový. Je to vždycky od každého teda tónu nazvaný stupeň, ten stupeň je nazvaný daným módem. Takže teď dneska se budu zabývat lidickým. A ten je jeden z nejtěžších, abych to tak nějak řekl, protože my tady máme vlastně 4 celý tóny, jo, takže 1, 2, 3, 4, čtvrtý je křížek, jo, čtvrtý C dur, tak je to na čtvrtým stupni, je ten lidický, jo, takže my tady máme F, G, A, H a C. Pak kde? C, D, E, F, jo? Lidický mod. Já jsem to připravil vlastně z háčka, znamená hádur, který má 5 křížků. Jo, ten je takhle. A lidický mod bude z Ečka, z tónu E, jo? Raz, dva, tři, čtyři, to znamená na čtvrtým stupni, na čtvrtým tónu té hádurové stupnice máme ten lidický mod, jo? Raz, H, Cis, Dis a E, jo? Takže jo, to je takovej opravdu krkolomnej mod, protože se nehodí do spoustu skladeb to proto, že nám začíná tím čtvrtým tónem v té durový stupnice. Jo, protože většinou používáme 3 akordy a my jsme tady vlastně uvězněný ve 2 akordech, jo. Protože my, pokud teda, samozřejmě, že bychom to mohli rozvinout do nějakých minorových akordů, ale už ten čtvrtý stupeň, ten tón, nás uzavírá právě ve 2 akordech, jo. Takže si poslechnem tu skladbu, kterou jsem z toho E majoru, takže to je v durový, E durový stupnici. Na primární stupnici máme teda H dur a začínáme E majorem, jo. Takže já si to synchronizuju. Jo, takže ten podklad je takový, zase vám ho dám pod video, abyste si to mohli cvičit. A musím vás předem upozornit, že opravdu ten modus je na nějaké vyhrávání melodických sol opravdu obtížný. Jo. To uvidíme, jak se tomu doberem. Takže my tam vlastně hrajeme E major. A Fis major.
takže takhle nějak to tam hraje. Hraje teda ten, takhle nějak ten podklad tam je. A teď jak, jelikož máme tady nějaký mod, nějaký modus, to znamená z toho tónu E, tak my ho musíme zachovat, pokud teda chceme zachovat ten modus. Takže my tam máme... Jo, tady máme ty... Raz, dva, tři... Ty čtyři celý tóny, jo? Jo, takhle tam to modus máme. A tady na tu skladbu, to si zkusíme ten modus do toho zahrát, jak tam, když ho budeme hrát tón po tónu, jak nám tam bude sedět. Je tady slyšet, že ten modus je hrozně disharmonický. Jo, to je proto, že tam máme ty čtyři celý tóny a pak půl tón. Jo. To je takový hodně, hodně předimenzovaný. Jo, zkusíme to. Já to improvizuju, nevím. A to hraju s vámi ten modus, takže... Vidíte, že je to hodně obtížný se tam do toho trefit. Protože my tady hrajeme vlastně terci toho H majoru, jo. Ale my tam hrajeme Fis major, jo. Jo, my hrajeme. Jo, proto je to takový hodně složitý, protože většinou se hraje, že ten první akord máme s velkou tercí a ten druhý je s malou, jo, že by to rozhodně bylo lepší. My ten druhý akord máme taky s velkou tercí, jo. Proto na tom lidickém módu je to takový hodně, hodně zvláštní a zní to hodně disharmonicky, jo, takový nezvyklé, jo. Takže ještě jednou si to tady zkusíme. Jasně slyšíme, že když používáme vlastně standardní prstoklad v normální melodický důrový stupnici, tak nám to tam zní hrozně nepřirozeně, jo. To je proto, že tam, jak jsem řekl, máme ty čtyři celý tóny za sebou, jo. Proto on ten mod, zase podotýkám, je to církevní mod, který se hrozně málo používá, jo. A já jsem ho původně chtěl zařadit jako poslední, protože pak máme ještě Locrian, ten se používá standardně, ten Locrický já ho hrozně rád používám, sice je to taky taková zabijárna, je na 7. stupni, a Jorský mod samozřejmě v předurový stupnici je přirozený A mod, ten je vlastně na 6. stupni. Přirozený mělo proto, protože nám vychází z ty důrový stupnice, jo, na ten tón od toho A, přesně ty intervaly tónový mezi sebou, jo, je přirozený mol, nebo taky malý C, jo. A já jsem tady ten lidický právě proto,
že je takový hodně disharmonický, chtěl nechat nakonec. A nakonec jsem se teda rozhodl, že si na tom vylámu prsty asi jako vy. Prsty proto, protože ten takový ten standardní melodický prstoklad nebo najíždění do těch tónů nefunguje. No, prostě to tam nefunguje a chci to s vámi nějak vyzkoušet, abyste viděli, že i třeba vyhranější kytarista má s takovýmhle módem problémy. Takže co my tam ještě můžeme hrát? Zase podotýká, my se musíme držet toho modusu a to je, že my musíme hrát z toho Ečka. Ono by se to dalo tady ten úsek těch dvou akordů zahrát i trošku jinak. Ale pokud se učíme módy, ty módusy, tak musíme se snažit zachovat ten prstoklad, tu řadu, tu tónovou řadu melodickou. Jo. A v tomto teda nějak vyfrázovat, nakombinovat, aby nám to tam nějak znělo. Jo. Takže určitě z té tercie, když hrajeme. Opravdu, ani to nevychází moc na té doby, ale ještě si to zkusíme, jestli tam nenajdeme nějakou melodickou linku, která tam bude sedět, jo. Vlastně vidíte, že s tím mám problémy i já, že teda já si myslím, že improvizovat docela umím, ale ten mod mi teda láme vás. Já ještě to teda zkusím jednou tady ten, jestli tam se nějak nechytím, říkám, na to improvizuju. To znamená, když to budete zkoušet, tak na tom budete podobně jako já, o tom to video je. Jak říkám, chtěl jsem ten modus nechat nakonec, ale vidíte sami, že i zkušený kytarista s tím má problémy. Mohl jsem se to dopředu nějak naučit, nacvičit si tam nějakou melodickou linku, ale chtěl jsem, aby jste vy, neskušený nebo mírně pokročilí, viděli, jak s tím dokáže bojovat i kytarista, který je trošku vyhraný. Jo. Takže, no. Moc se mě nesmějte, že mi to nejde. Zkusíme to, tak to po té kvintě, možná, že nám to tam bude sedět. Když to vezmu přes ten pátý stupeň tohoto základního tónu. Že on nám to sedí, když po třech tónech to hrajeme dolů, jo, takhle. Tam sedí. Když to hrajeme po třech tónech a vždycky hrajeme. Tři. Spodní kvintu, jo, kvartu teda. Pak hraju to fis, jo. Pak hraju terci. Zpátky do toho Ečka,
A nám to docela sedí. Tak už jsem tam našel způsob, jak to tam vyhrát, a určitě tohle to nejde hrát do zblbnutí, protože kdyby ta skladba měla nějaký slova, tak je to taky kolominský. A to jenom na ukázku, že i ten nějaký moc z těch církevních stupnic je vlastně ke kolomné. Takže jak já už jsem řekl, ještě se mu vyhněte a já jsem ho teda asi nějak dal, ale jako žádný fofr, nic extra, jo, ale jenom taková ukázka, jak už jsem se pustil do těch modů. Takže příští mod, to bude asi zřejmě ten lukrický a tam se můžeme vyblbnout, jo. Ten lukrický začíná na tom 7. stupni, to je vlastně, když začneme, budeme mít cédurovou stupnici. Ty tritóny, jo. Zase. Jo, já sedmičky odvozuju od tritónů, jo, teda malý sedmičky. Jo, když máme tady Gčko, tak tady hrajeme to F, jo, takže tady máme ten triton, ty G7. Jo. Takže to bude ten Locrian, bude příští díl, takže jak říkám, tady tomu módu, tomu krklovnímu na tom 4. stupni, tomu lidickému se široka vyhněte, takže ať vám to hraje a příští mod bude lokrický. Tak ať se daří.